Neymar a Mbappé. O Mbappé dneska přišlo, že byl zpátky zařazený na soupisku týmu. No přece Neymar taky v mladém, jak jsi to říkal, v mladém věku odchod do Saudské Arábie. Prostě oni ti fakt dávají takový nesmysl na dva roky, že se tam kluci jdou zestárnout, jo, a teplo a ale dále bych neřekl, ty Emirates tam jako zase tolik, si myslím, že tomu Iniestovi nedají takový peníze. Já vás zdravím, vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Rád na úvod bych vás chtěl pozvat na naše Hero Hero, kde uslyšíte celý díl i s bonusem bez reklam a hlavně bonusové části, kde jsme dneska probrali témata, jako třeba incident v Aténách, co se odehrál minulý týden před utkáním Atény proti Dynamu Záhřeb, případně jak by se měl postupovat, jaký by měl být trest, jestli by měly potrestány kluby nebo jenom fanoušci. Pak jsme probrali taky samozřejmě trable v Paříži, kdy se zpátky vrátil Mbappé, odchod Neymara, jestli to je správný, že Neymar odešel z Evropy do Saudské Arábie. Probrali jsme taky, samozřejmě jsme zhodnotili české týmy v evropských pohárech, Spartu v Kodani, Slávy proti Dněpru a Plzeň na Maltě. A nemohli jsme taky zapomenout na český fotbalisty v zahraničí, jak se říct Tomášovi Čvančerovi nebo Adamovi Hloškovi, Tomášovi Součkovi, Coufalovi a dalším českým hráčům. A samozřejmě na našem Hero Hero běží i soutěže. Teď právě jsme spustili soutěž o lístky na zápas Slávě Baník Ostrava tento víkend, takže můžete soutěžit u nás na našem Hero Hero. Děkujeme moc vám, kdo nás podporuje, moc si toho vážíme a užijte si dnešní díl. Vítáme vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Ano, dnes začínáme přesně, protože Petr Švancara přišel na sraz přesně na minutu a na sekundu. Včas, Petře, to se nestává u tebe, protože vždycky máme zpoždění. Mám nějakou světlou výjimku, takže dneska jsem si samozřejmě dobrý den. Vím, kdo tady je dneska jako host, tak jsem musel se snažit, abych přece Pepa nebude čekat na mě, má to být naopak, takhle to funguje. Takže i ode mě zdarec. Jde vidět, že tě dovolená v Turecku docela prospěla, ty jsi tam i vyzkoušel Survivor, že jo, vlastně. My jsme se neviděli od té doby. Tak. Jo, takhle. To víš, že jsem si vyzkoušel nejrůznější věci. Lapl jsem rezort, kde zrovna měli nějaký prolízačky a tady to a furt se v tom nějak soutěžilo. Šípky jsme házeli třeba, jo, nebo jsme prolízali skákacím hradem na vodě. Jako bavilo mě to, vrátil jsem se o 42 let zpátky. Trenérem, zdravím taky vás. Vy jste zase za náma zavítal po 14 dnech. Jak se máte vy, jak užíváte? Dobrý. Fotbal se nám začíná trošku rozbíhat do těch kolí, na co jsme zvyklí. Začala anglická liga o víkendu. Tak, ten mikrofon, evropské soutěže začínají. Spousta krásných zápasů už bylo, spousta překvapení, takže máme se na co těšit, si myslím, že opět to bude zajímavý. Zajímavý transfery, lítají zase miliony, miliardy. No. Lítá to tam hezky, no. Dneska zase další přestup. Máme Neymara. Neymara v Saudské Arábii, že jo, zase očekávali ho někde jinde, takže ještě myslím, že nějaký čas. Tak doufám, že i v Čechách ještě jsou... možnosti nějaký, Brno možná posílí, bude muset posílit, taky ne. A některé týmy, které začaly blbě, tak to tak sleduju, že už začínají trenéři mluvit o tom, že by potřebovali ještě něco doladit. Už zase vyhazujeme v plno trenérů, se vyhazuje, ten je klasika špatný. Česká, ten, klasika česká. No. Na Baníku v 90. minutě, my chceme Baník, v 95. Baníčku my jsme s tebou. Ano. Jo, tak to tak jako je a to je prostě to naše Česko, ta naše tak, kultura, tak. To není jenom ve fotbale asi. A to je. Ne, tak samozřejmě na Baníku tomu se dostal, to se psal krásný příběh, že možná už 91. se podepisal výpověď panu Hafalovi, 96. se to možná dal do skartovačky, Bůh ví, jak to bylo. Ale ještě na začátek bych chtěl poděkovat našemu partnerovi, což je apka Juradio Talk, která slouží na poslech podcastů, audioknih a zpráv a v ní taky najdete náš fotbalový podcast Mimo hřiště, jak ji určitě vyzkoušejte, stojí to za to. Pánové, tak máme za sebou čtvrté kolo fotbalové ligy, ale rozběhla se i Premier League, španělská liga, i francouzská liga, spoustu zvratů, Barcelona schytá hned červenou kartu v prvním poločase. Paříž najednou bez jmén výrazných, objevila se remízka a už se volá zachránce, už se volá Papé, návrh nový smlouvy, všechno zdále zapomenuto. Neymara nestihli, Verratti ho taky udobřujou, ale můžeme se rovnou vrhnout na čtvrté kolo naší nejvyšší fotbalové ligy. Můžeme začít rovnou v Ostravě na Baníku.
kde Baník, než to začal, Péťo, tak jak se ti ten zápas líbil? Čekal jsi nějaký zvrat vůbec, že by Baník mohl v té 92. minutě dát gola, protože to všechno byly střídající hráči. Já se přiznám, že jsem to v 90. vypnul, jo, že jsem fakt jako říkal, hele, to teď nechci ty rozhovory slyšet a věčný, jinak to je za 500, Josef, jo, tohle, jo. A učervovaný, jo. Vždycky taková sem, když v kabině zazvoní telefon, ty to neznáš, tak je to vždycky. Ale trenérovi vždycky mohu zvonit. Ale tady je to povolené, samozřejmě. Takže jsem to v 90. vypl a pak si jenom tak dívám už potom, zrovna jsme v tu dobu hráli Zbrojovka, tak jsem říkám, pak jsem se jenom podíval, jo, jenom abych měl jako klid jako, a ono to bylo 2-0. Takže bohužel jsem ty góly neviděl, pak jsem si je pustil, tak jako jak to vyřešil klobouk dolů, ten první gól, jak to utekl. Vlastně ve finále si ten trenér Hapal, který ho by a pravděpodobně už asi někteří fandové nebo lidi odvolávali, tak si to zasloužil, protože zůstat, protože vlastně on byl, kdo to rozhodl tím střídáním. Na druhou stranu Hradec, už ho mám dneska zkušený, trošku mančav, takový dva breaky, to si myslím, že je špatně, tam se to má prostě přerušit a uhrát v 90. minutě. Ono se to tady odsaď samozřejmě dobře říká, ale ta realita kolikrát je jinačí. On to přerušit vlastně i chtěl, akorát tam byl Baníkovec dřív a pak to vyřešil tou šajtlou nahoru, takže to je jako za mě krásný gól a co k tomu dodat, no tak jestli to byl krásný fotbal. Bylo trošku znát na Baníku, že v některých fázích jo, to není úplně, že to nešlape, ale na druhou stranu konečně udělali nulu vzadu, tam mají s tím velký problémy, nebo měli vždycky. Že dopředu si myslím, že mají s čím hrát, mají jako dobrý útok, mají tam 4-5 jakoby slušných na našu ligu fotbalistů, kteří si myslím, že když tam jdou jako střídající, tak tomu můžou pomoct. Takže Baník v tuto chvíli má tenhle víkend klid. Uvidíme, co bude po Slávii, protože jestli se nepletu, tak hrajou na Slávii. Jedou na Slávii, tomu se ještě dostaneme. Trenére, pro vás, jak moc je to třeba pro pozici trenéra, že víte, že se vám nedaří a teď hrajete domácí zápas. Měl jste v tom zápase docela převahu, můžeme říct, že Baník byl, tlačil Hradec Králové doma a teď to pořád nepadá a teď v té 92. minutě vám vyjde žolík a to, tak je to spadne z vás to, nebo zažil jste to někdy, že to z vás jako spadlo, řekněte si, jako, tak ty vole, už to tam... Jsme většinou vyhrávali, zaplať pámu, ale dokážu pochopit ty trenéry, jaký těžký situaci se nacházejí a v rozpoložení. Nicméně, tak jak říkal Petr, že trenér v podstatě se o to zasloužil, že udělal tuhle tu změnu, že určitě věděl. Problém Baníku, ale to už se tady bavili opakovaně, je... Spousta změn přišlo, spousta nových hráčů a to nějakou dobu to potrvá. Samozřejmě fanoušek je netrpělivý, vedení je netrpělivý. Myslím, že tam mají některý hráči, kteří by se chtěli třeba rozloučit, zatím to ještě nemůžou udělat, některý hráči možná ještě by dobrali a tak dále. Tak je takový neklid a působí to na tom hřišti. A samozřejmě náročný fanoušek Baníku je náročný fanoušek i Brna, já myslím, že každý skoro. Takže to chce hned, ale je to sport a hned se to nedá udělat. Ano. Určitě by byli rádi, kdyby si to hned sedlo a postupně by potom tu mozaiku jenom doplňovali. To je snažší, ale teďka tyhle ty situaci, tak nevím, do hlavy trenéra Hapala nevidím, jakým stavu se jako cítil se asi ne úplně komfortně a určitě to z něj spadlo a potom jasně. Ten pozápasový rozhovor už byl takový dobrý, klidový a tak dále. Takže a Hradec si myslím, že tam zaváhal, byl blízko k bodům a ty situace a 90. minuty a nebo mužstvo by to umělo, prvoligové mužstvo by to umělo umět dohrát. Tam došlo o to, že to byl takový break. Jako jo. A breaky to byly, no. Že to nemáš tak zajištěný na 100%, že prostě už jako to nechceš, ale tak říkám, to je takhle. Proto to vlastně je, že si z toho musíš říct nějakou zkušenost. No. Tak fotbal je o chybách, oni udělali tak, prostě tak. V závěru. No. Kdyby Baník doma neuspěl, ty třeba jako manažer nebo vedoucí nebo manažer na pozici Baníku, uvažoval by se o tom, že by si třeba trenéra Hapala odvolal? Já nejsem objektivní, protože Hapio mám rád, takže já bych jako trošku tam dával to, jak se mi zdá, že ten fotbal on jako chce s tím pracovat a mě těch trenérů je hlavně líto, protože vždycky rozhodují ti hráči a já jsem v kariéře zažil moc trenérů, který jsem se i díky svým výkonům musel rozloučit a bylo mě jich líto. A je úplně jedno ve finále, jak často tě dává na to hřiště, prostě pořád jsou to jako nějaký lidi, kteří jsou v šatně. Není to nikdy jako úplně extra rozdělený, vždycky ty trenéři v Česku tady jsou součástí i nějaké srandy, nějakých, já nevím, prostě jsme prostě často spolu, tak jako já bych třeba trenéra Hapala jakoby neodvolával, protože vidím, že třeba ty góly, který Baník Ostrava dostával, ano, můžeme se bavit, že to je chyba trenéra,
ale je to prostě v Česku takový moderní trend, jak vodě, jak živa to tak bylo. Prostě nemůžeš vyhodit 30 lidí, tak vyhodíš trenéra, ale já se bojím to, co přesně řekl Pepa, tam se to tolik točí, včetně i manažerských funkcí, takže Baník zatím si to teda nesedlo, jo, ale třeba Sparta, když to vememe, ta si prošla nějakým hrozným obdobím, včetně Itala a tak dále a tak dále, a dneska to na mě působí jako fakt, jako kurňa konkurenceschopnej mančaft Plzní a Slavii. Uvidíme samozřejmě, jak dopadne Skodaní, ale třeba konkrétně Sparta v tomhle tom si musela projít něčím, a co dneska je třeba, jako o tom se asi teprve budeme bavit, ale Baník zatím si to ještě nesedlo. To, že jste teďka podařilo porazit Hradec, ještě nepovažuji, že někdo z něčeho venku. Takže Baník má úplně jiný ambice, ztrácí už ale 8 bodů, jestli se nepletu, na první místo. Jo. Jo, takže, nebo na první místo, na vůbec jakoby... Na tu špičku, no. Takže budou to těžký to mít teďka honit. Otázka je, jestli ta sezona už teďka pro ně není ztracená, jo, jakoby by byl to takhle říct na začátku. Ale chtěli hrát nahoře a tu první trojku jako chytat asi už těžko budou. To je problém, tak budou je čekat ještě ti těžký zápasy s těma těžkýma soupeřema. Tak jdou na Slávy příští víkend. Říkám. A je to nejlepší zrcadlo. Ta Slávě jako jo, Sparta, jako to jsou ty zápasy. Tam zjistíš, jak na tom seš, jakoby asi. Jo. Říká se, že ryba vždycky smrdí od hlavy. Můžeme tohle stejně říct i v Baníku, že tam ty to zázemí v tom klubu, že... Ne, já myslím, že ne. Tak jako tam, myslím, že to dělají dobře. Prošli nějakým obdobím a pan Brabec do toho investoval svůj volný čas, svoje prostředky a tak dále a tak dále. Vidíme tam posuny, zkrátka opravené bazály, že jo, samozřejmě některý fanoušci by radši byli na bazálech a tak dále. Známe tu celou tu historii tady toho, co se tam jakoby odehrálo. Spíš bohužel možná ty trenéři, kteří tam byli předtím, tak měli možná být to vedení trpělivější a dát tým trenérům více šanci, protože jak je začneš točit, tak co to znamená, to je nestabilizace. Jako když budu točit hráče, tak je to nestabilizace kádru a budu jenom pak šáhat do klobouku a budu to šáhnout teda správně, anebo ne. A tady by měla být zvítězit rozum, jo, sednout si v pohodě, zhodnotit si to, vyhodnotit všechno, ale v práci nejenom toho trenéra, ale všech těch lidí, sportovního managementu a tak dále a tak dále. A porovnat to s těma cílema, někdy možná si dáte vyšší cíle, než v podstatě to mužstvo na to má. Některé mužstvo mi tady připomínají, možná za mě i Baník, ještě si myslím, že ano, řeknou, dobrý, co jiného by měli říct, chceme hrát o poháry, jen na jednu stranu, ale myslím si, že ještě na to nedoroslo to mužstvo. Si to myslím já, zkrátka teďka bych chtěli, mě přijde jakou cestou, teďka mladý, ano, odchovanci, jdeme tohleto cestou, Baník nikdy nešel, měli jsme tady na hostování, tak to je pořád něco. Máš, protože vyhraje ti teďka Sparta, Plzeň, Slávie, který teďka to jako fakt se na to dobře dívá, aspoň teda můj názor. A oni prohrajou na Slávii, tím pádem už je to 11 bodů třeba. A ty vole, jako to musíš udělat, jako aby se je dohnal, aby ta sezóna byla teda spokojená, tak to máš jedině MOL Cup, že musíš vyhrát MOL Cup a to je tak jediná šance na co to. A v tom balíku toho rozpočtu, plus ten nespokojený baníckej fanoušek, který jako tím moc nepřidá, když se bude prohrávat. Tak samozřejmě to není pro ten Baník vůbec jako jednoduchý. Trenér to tam má úplně katastrofální, kdybym si, že tam byl Vrba, Kozel a Pal, teď to si jenom matně pamatuju, nevím ještě teďka, kdo tam byl ještě předtím, tak máš během 2 let se tady vyměnili 3 trenéři, nebo možná 2 sezón. Takže to říkáme tady, asi bych řekl, že trošičku přesně, ale na druhou stranu ti hráči jsou tam zajímaví, mě se dopředu jako ten mančaf jako zdá šikovnej, ale prostě si to musí sednout a trošičku ten zadek, jo. To, že ty góly, když si podíváš Baník, co dostává za góly, tak mi to někdy přijde, že to je ani jako nesouhra, nedorozumění. Jo. Teď tam už některý trenéři už taky na to poukazovali, třeba Luboš Kozel, když hráli s Baníkem a my jsme věděli, že střed obrany Baníku není tak silný a tak dále, takže každý si tě dneska přečte, až ví, kde máš tu slabinu a oni si myslím v tomhle tom jsou jako a ještě zranitelní. Dvě sezóny zpátky jako Laštůvka byl ještě jeden z nejlepších, díky tomu, že chytal v Baníku, tak byl nejlepší golman skoro. Dobře, jako on chytal super úplně. A to taky o něčem svědčí, že teda super, že dobře chytá, ale už to taky nejde do nekonečna. Že vlastně možná toho Laštýho to ve finále semlelo. Jako. Ano, já si myslím, že... Hradec Králové bude mít další zápas doma proti Zlínu. V Hradci se prodávají extrémně permanentky, už je půlka stadionu vyprodaná permanentky, což je pro český fotbal hodně dobře. Myslíte, že i trenér Hradec i s tím, že má domácí stadion, může potrápit ty týmy nahoru na té špici, třeba může se poprat s Bohemkou, se Slováckem, za mě Olomouc, možná i Mladá Boleslav může bojovat o ty poháry, která ze Slaví odehrává. Domácí prostředí dělá hodně, tam jsou lidi nadržený, i ty hráči nakonec.
A musím říct, že má tam kvalitu určitou Hradec, takže ty určitě doma nedají stejně jako Pardubice vedle, nedají nikomu nic jako zadarmo. V domácím prostředí budou silný, silným týmem. Jo, jak ten stadion pomůže, to seš jako plno, že tam je. A kdybych byl Hradečák, tak prostě bych to bral a třeba bych ten fotbal neměl hozený úplně třeba do toho, že bych nutně byl jako fanoušek fotbalu, tak bych si to jenom koupil, abych to taky mohl podpořit a dát tomu fotbalu. Myslím, že Pernamentky nechali úplně jako za skvělý peníze, no. Takže to nestojí určitě jak někde na hokej nebo někde třeba za takový velký peníze. Myslím, že Hradec zvolil dobrou cestu, radši pojďme ty srdcaře tam dostat, kterým to pak třeba do budoucna, aby ty peníze byly, tak aby to ty lidi prodlužovali, ten nákup těch Pernamentek, aby se to třeba i dědilo, ale ten stadion jim strašně pomůže. Já mám rád tu trojku, prostě Weber, Sabo, Jukl, kteří vlastně ten Ríša se několik desítek let valil, aby ten stadion byl, nakonec to prostě zvládli a ten stadion bude strašně důležitý, takže nebo myslím si, že to může hrát ten faktor, že nejenom tady ty mančafty, co jsi říkal ty, ale že tam potrápí prostě Slaviu, Plzeň a Spartu. To vyprodaný stadion ti dělá strašně moc pro ty kluky, který na tyhle zápasy se těší. Jako, to je prostě strašně moc a já si myslím, že Hradec, když by se tam ještě našel nějaký fakt dobrý investor, třeba do budoucna, tak si myslím, že bychom ho mohli vidět jako nahoře v naší lize. Jo. Už teďka jako uměl v tom boleslavském prostředí potrápit ty týmy a teď, když budou doma, tak 100% si myslím, že jako tam vyhrávat to nebude nic lehkého. Jako. Tak Slávie vlastně díky Hradci ztratila titul vlastně v posledním zápase, takže Hradec takovou černou můrou. Třeba pro Slávy, může být i pro Spartu, i pro Plzeň. No, teď je porazila Slávě. Ne? Teď je samozřejmě v nový sezóně, to byla taková odpata, kdy 2-0 doma Slávě, Hradec porazila. Pojďme do Jablonce, kam přijela naše milovaná pražská Sparta. Kde se střílám, Péťo, k tomu se dostaneme, ale vy jdete do Prahy o víkendu, to víš, jdete. No, hrajete proti Spartě. Hrajeme v pátek, ale. V pátek, to už je víkend pro nás tady. No. Takže vy se do té Prahy stejně podíváte, to si necháme na později. No. Já jsem za to hned vzpomněl, víš, dneska, když jsem se na to připravoval a včera, jak říkám, hele, tak oni přece na tu Spartu pojedu, ale na Bčko. No. Na Bčko, bude hrát proti nám asi Ševčík, který zatím nedělá radost, protože je to jeden z fotbalistů, na kterou jsem se v Brně rád chodil dívat, byl to jeden z těch hráčů, kde si těšíš na svůj klub a zároveň na hráče, takže zatím se to tam nedaří nakopnout, jestli to je jeho vina, nebo zatím se tam prostě herně nedostal, nebo prostě nevím, jestli si třeba s trenérem něco neudělali, neznám tu příčinu, ale asi vidím chybu, že tam někde bude jeho chyba, nejspíš. Možná, jestli vy dva víte víc. Nicméně těžko taky teďka ho tam dávat, když prostě na rovinu. Je to hrozný, že to říkám já, když Sparta s Brnem vždycky to byla rivalita, tak musím přiznat, že se na Spartu dobře dívá, prostřídal to, stejně vyhráli, pomohli Beci určitě. Dobrý situace, už minulý týden jsem to chválil, předfinální situace, finální centry, Wiesner víc nahoře, jo, prostě nevím, přijde mi to ten Lači, nebo Lači, šikovnej taky hráč, teď měl krásnou asistenci právě na Wiesnera. Takže na Spartu se dobře dívá, jediný, co samozřejmě se to bude hodnotit, tak jestli to zítra zvládnou, to znamená dneska jsme v pondělí, tak zítra ta Kodaň, že třeba zase v té Kodani, teď to říkám jako fanoušek, se nelíbilo ten výkon, ale chápu, to asi potvrdí trenér, že když se hraje pohár, tak to není o tom, jestli hraješ hezký nebo to, ale potřebuješ prostě přelézt. Takže jestli jeli pro bod, tak se jim to povedlo, i když za mě jako rozhodl golman, jako by ten výsledek, zachytal jako výborně ve třech situacích, si myslím, že byl jako topovej. Ale musím přiznat, kluci, pogratulovat vám, protože vím, že fandíte Spartě. Že tak tohle se vystřihnu. Teď to prostě jede, je to prostě dobrý. No. Je to jako fotbal, na který se dá dívat. Je pravda, že taky tak po očku sleduju Zbrojovku a jak jsi byl v Turecku, tak zase jak jsi byl pryč, tak si jako nedařilo. Tak si říkám, ale zase se vrátil, zase jste vyhráli, ale tomu se dostane, tomu se vyjádří, zase prostor monolog. Dobrý, no. Šván se nám hezky zhodnotil celý týden na Spartě, jak v Kodani, tak v Jablonci. Trenérem Brian Priske udělal, ještě k tomu skóre, Sparta jsem dneska, nebo jsem četl článek. Tak v Jablonci udělali nový hřiště, tak klukům to vyhovovalo. Skoro jako doma. Téma, že jo? Bylo taky. Ale přece 8 změn v základní sestavě, kdyby jste hrál se Spartou pohárem, měl jste třeba i předkole evropských pohárů. Já jsem udělal taky změnu, tak hráli jsme v Hradci a tam jsme prohráli. První kolo to bylo. 8 změn přece jenom hodně. Svědčí to i o tom, že třeba se hodně to právě vyčítalo se to hodně trenérovi Trpišovskýmu, který mu to ale vycházelo. A teď ale to on to dělal potom, jako on to opakovaně tam jako by měnil dost. Jako nebylo to tady v těch předkolech. Až tak.
Ale dost týmu, sleduju to na Slovanu Bratislava, třeba ten teďka hrál taky někde a úplně jiná, úplně jiná jedenáctka, vyhráli těžce 2-1, protože si natolik věří, že mají tak silný tým, že v té lize to, i případně nějaký neúspěch, že ty lize, ta dlouhodobější soutěž a tu doženeš. Pokud seš jako věří si ve své schopnosti, máš kvalitní hráče, kvalitní tým, tak to doženeš, ne že ne, to se dá dohnat. Ale pohár už nedoženeš nic, tam dostaneš trojku, čau, au. A je konec. Když Sparta ne, protože ta budou hrát stejně, když nepostoupí tam, tak mají jistotu konferenční ligy. Já to spíš beru z toho pohledu. Oni jdou do předkola Evropské ligy a konferenční mají jako tutovou. Ano, tam je, to je vlastně tutový. Jako ale pro trenéra je to samozřejmě super, když vyndáš 8 borců a vyhraješ 5-1, tak si řekneš, a super, tak tady je to konkurenční prostředí. Já se dívám spíš na výkon toho Jablonce a teď si jakoby položit otázku, jestli Sparta byla tak dobrá, nebo ten Jablonec tak daremnej. Co jsem viděl ty branky, tak spíš by se přikláněl ty druhé části a tím ale nechci snižovat kvalitu těch kluků, který jakoby hráli živě, hráli zdravě, hráli v pohybu, byli hladoví, super. Polčasnu, že dáš někomu bůra. No je to krásný. Ale je to... ten Jablonec mi připadá, že mají svázaný kopačky dohromady, já nevím. K Jablonci, Jablonec jsme se o tom bavili, než jsme začali natáčet, tak Jablonec posiloval, Václav Drchal do útoku, spoustu dalších zajímavých hráčů. Neopakuje se trošičku v Jablonci, nepřenes Jablonec trošičku tu formu z té jarní části teď na podzim, minulý sezóny, na podzim a... Že by to bylo infekční. Že by to mělo infekční, by se to předali dál. Nevím, no. Tak jako podle mě scháněli stopery, tam hledali příčinu problém, pak teda v útoku, tak tam taky zažehnali problém. Nevím, co teďka budou dál hledat. No. Nevím, jako já myslím taky za mě, to mužstvo, tam nejsou, podle men, nejsou špatní hráči, svou kvalitou, nevím, zatím možná ještě to nefunguje mezi trenérem a asi pochopení, čeho, jak chceme hrát a co chceme. Že dostávají strašně moc branek a ty výkony jsou takový neslaný, nemastný. Teďka nefunguje ani vepředu ta dvojice Chramosta s Drchalem. Chramosta dřív fungoval sám a dával branky. Zajímavá situace, takže budou muset z toho dostat oni sami. Ale budou hrát s Bohemkou, to je těžký zápas pro ně. Jede do Karviny. Do Karviny jede Jablonec. Do Karviny, tam jsou Budějovice vlastně. Ale do Karviny tam to taky nebudou mít úplně jednoduchý, protože jako při té vyrovnanosti těch týmů si dovolím tvrdit, že to může skončit tak i tak. Ta Karvina je klidně může přejet. Zajímavé, že vlastně Václav Drchal nastoupil poprvé proti Spartě, protože vždycky hrál, tak byl na hostování, teď na přestup. Hned se trefil proti Spartě, ani to moc nevoslavoval, tak ono není za 5-0 co oslavovat. Zajímavé, že Sparta, teď všechny trenéry opravte, po 75 letech nastřílal venku 5 gólů. Po kolika? Po 75 letech. To se mi zdá blbost. Dneska jsem to slyšel. Taky jsem to zaznamenal a přemýšlel jsem o tom. Já jsem o tom taky právě přemýšlel. Myslím, že už se dalo víc gólů. Nevím. Tak jestli se nespomínáte, protože to říkají v české televizi, tak mi to zaujalo, že po 75 letech, kdy Zbrojovka naposled střelila 5 gólů na venkovním hřišti. Tak to asi nepamatuju, já nejsou statistiky, já většinou jedu prostě, no, tak to vždycky někdo vytáhne, kdo si s tím chce dát tu práci. Je to zajímavé, že je to takhle dlouho, pozor, že to je takhle dlouho, jako 75 let se mi zdá jako hodně dlouho. A nevím, jestli to vůbec, ale tak asi to pravda je, když si někdo tu práci. No. Když to někdo si tu práci a podívám se na to. No já se na to taky pak podívám. Jak to evropský poháry probereme pak zvlášť. Bohemian Slovácko, Bohemka Strašák v minulý sezóně pro Slovácko, kdy vlastně vyřadili z poháru, porazili v lize, remizovali jsme v lize, vlastně oni připravili o evropský poháry. Jak se ti, Petře, líbí zatím Bohemka? Ty po tom vypadnutí s norským Bodo, tak lize pak dokázali se uchytit v tom zápase v Liberci, dali nastavení góla, teď doma Slovácko. Bohemka si myslím, že si bude chtít držet to, co nastavila minulou sezonu, akorát je pro mě překvapením, že nevyhrávají a nemají za tolik šancí doma. To znamená, že zatím je to venkovní mančaft a jestli se to nepletu, tak to říkám přesně, že to je jako, že vyhráli jenom venku, že doma ještě nevyhráli. A to si myslím, že momentálně je trošičku brzdí od toho, aby se posouvali třeba k té další sezóně. Tohle si myslím, že,
že je momentálně trápí nejvíc, protože jestli si pamatuju minulou sezonu, tak oni si pomáhali i autama, oni prostě jako byli doma, hodně... doma nedělali. Taky nevyhrávali. Taky nedělali tolik bodů, no, to je pravda, ale měli víc jako určitě šancí, bych řekl. Takže tady tohle si myslím, že je, jako bude trápit asi nejvíc. To znamená, že prolomit možná i nějakou sérii to domácí prostředí, protože třeba konkrétně Bohemka, to víme, že jsou tam fanoušci skvělí, nebo tomu soupeři se tam hraje nepříjemně, tak by to nejradši asi otočila. Radši by prohrávala asi venku a vyhrávala doma. Takže podle mě Bohemka jenom musí nějakou formou, jestli se jim třeba hraje blbě do těch doplných, protože dneska jsme měli Míšu Karleca, jak říkal, že celkem to byl jako souboj obran, jo? Že to vlastně byl tam nějaká penalta, byl tam nějaká červená karta, neuznaný gol, všechno to bylo asi v pořádku prej. Takže je to o tom, že když se ti takhle ten mančaft postaví do nějakého bloku, tak prostě s tím můžeš mít problémy. No? A ta Bohemka se s tím buď to musí porovat nebo ne, protože já jsem těch tolik šancí neviděl. Byly tam nějaký zvotočky, střely, ale jako, že by tam byly nějaký megatutovky, myslím si, že je jedna nějaká větší příležitost, kterou nedali, ale jinak sežrali samozřejmě Slováckou standardku, kterou prostě proměnilo Slovácko dobře. A vacha, Slovácko zase je nepříjemný soupeř. Jo? To máš nějaký mančafty Olomouc. Ta Olomouc je pro mě taky nevyspytatelná. Ona je schopná všude možně vyhrát, nevyhrát. Takže máš nějaký mančafty a to stejný si myslím, že i Slovácko. Takže... Ale jako Bohemku vidím dneska, já nevím, bez problému do 8. místa určitě. Jako. Možná, že by jim pomohl stadion. Možná, kdyby měli ten stadion. To by pomohlo jim určitě. Jako, to je vlastně jsou jako, asi skoro jediný oni a Zlín, co je v lize. Co mají takový, jako stadiony nejsou úplně jakoby... S tribunou, bez tribuny. No. Přitom ten prostor tam na tom je, tak jako, jo, jako šikovný architekt si s tím poradí bez problémů. Určitě, tak oni podle mě mají jakoby plány a makety, ale... No. Musí být zase volby, aby to bylo téma. No a proto říkám, že bys měl kandidovat do politiky. Já kdybych kandidoval do politiky, tak bych hlavně zrušil offside, abych ještě mohl hrát. Ale tak já si myslím, že to by ta politická kariéra prospěla, bys udělal to. Já to nechci dělat, protože co se mi na politice vadí, no. Že já jsem strana Švancara SRO, já vyhraju volby, ale nejsou tam. No. Jsou tam ti, co se domluví kolem. A tohle mě na politice vadí. No, tak mi to vadí, takže prostě za koho chceš kandidovat potom? Tak musíš za... pak udělat nějaký ten národní převrat, no. Jako, že by se vrátili komunisti. No, že bys byl komunista, no. Že bys byl diktátorem tady. Jo. No, to je jediná možnost. No? Ale jenom v Brně, jako bys byl diktátorem. No, to je jedno kde. Postal bys se stadion, byl by konečně klid. Tak jako do toho sportu celkově, ale my se teďka bavíme o Bohemce, ale to je úplně strašný, Bohemka... Já nevím, já kolikrát těm politikům nerozumím, když přece to je jako to nejlepší, co můžeš pro ty lidi udělat, dát jim pěkný stadion. Já to říkám úplně všude. Rakušáci, Němci, to se ani nebavím, Poláci, Slováci. A Maďaři, jo, máme nejhorší stadiony. Úplně, vole, my jsme jednoznačně, my kralujeme, ty vole. A pak máš tady ten region, kde máš Pardubice, Hradec a oni to udělají takhle krásně pohromadě. Mají to blíž tomu Polsku, no, tam. Že? Ne, ale že jsou vedle sebe a že tam je hokej a že to jde, že to funguje. Všechno na úrovni. Stadiony taky, že jo? Pardubicí krásný hokej, stadion. Dneska je jsme v 21. století, tak je to vidíme. Člověk jezdil ven a my jsme tam hrávali a viděli jsme to a taky jsme potom volali, když jsme měli možnost někým se bavit a jak by to bylo dobrý a tak dále a tak dále. A tady to strašně všechno dlouho trvá. Jsou pořád, je víc těch jakoby problémů nebo to ne, než ano. No. Pojďme k zápasu Olomouc-Teplice. Teplice zatím drželi šňůru neporaženého týmu v lize. Přejde do Olomouce, kde samozřejmě i po vlastním gólu prohráli 2-1. Tam byla taková, myslím, na konci teč, kdy vlastně to z gólma, nebo na obránce Teplice to tečoval. Pánové, Teplice, je ten tým, není ten tým dostatečně silný na to, aby vydržel třeba neprohrát třeba ty 4 a víc zápasů? Je přece ta kvalita tam ještě není taková, aby... Protože mě naběhnu to skvěle, začali skvěle, teď přišla, můžeme říct, i smolná prohra v Olomouci, kde tahali, tam chybělo pár minut, ale 4 zápasy už prohráli, tak čekali jste třeba i větší šňůru, že by to mohli v té Olomouci urvat? Jako to jsou týmy, které jako tou kvalitou nevydrží tak dlouho. No, nevydrží to zkrátka. No, to se stane. Oni zkrátka šli s nějakou představou, určitě tam, ale jsou takový, vycházejí z větší defenzivy, jakoby na pracovitosti, oni jsou takový jakoby v plenkách, v začátcích, po těch nezdarech, které tam měli, tak to v podstatě ten Zdeno Frťala dává dohromady a buduje to postupně a tak, aby ty výsledky, i výsledkově to bylo, takže hraješ víc jakoby na ten výsledek,
Jo, konečné. A ono, když to začneš párkrát takhle, tak ono tě to někdy, jako, ne někdy, ale většinou tě to vytrestá. Vyhrát na remízku a pak tam dostaneš česně před koncem a řekneš, že má, jak by byl aktivnější, tak jsme tu remízu opravdu uhráli. Takhle to poděláš. Jak se vám líbí zatím výkony Lukáše Juliše? Lukáš je dobrý, já ho znám jako dorostence a vím, že to je kluk, který umí dávat branky, vždycky byl schopen, už v dorosteneckém věku jeho zabrzdilo zranění, jeho kariéru a myslím si, že v Olomouci našel tým, který ho respektuje a pracuje na něj a odvádí dobrý výkony a dává branky. Jo, určitě dobrý jako, útočník. Tam se hodí, jako, to jsou jeho kluby, za mě. Jo? Už to ve Spartě už proběh a problém je to, když máš toho útočníka a teď jako je ty kmenovej tam a teď ho dáváš na hostování a třikrát, čtyřikrát. Ten jak by byl půlkráp a já jmenoval, i za mě, když jsem trénoval, tak jsme tam měli a tam byl problém, že v podstatě se brali ty útočníci ze zahraničí, než ty mladší, aby dostávali šanci ty odchovanci a tak dále. Takže tam je to jakoby složitější a na dlouhodobější povídání, ale to je pro celou ligu naši. Že? Teplice tady doma budou mít Spartu v příštím kole, Sparta bude po utkání kvalifikace ligy mistrů, teď nevíme bukví, jak to dopadne. Ano. Teplice vlastně minulý rok Spartu potrápili, vedli Sparta vedla 2-0. Teplice to srovnali, tam vlastně myslím, Jakub Jank to dával 2 góly v Teplicích. Jsou Teplice, myslíš Petr, že Teplice, když doma obrali Plzeň, která měla výbornou přípravu, říkal to i sám trenér Koubek, že po rozhovoru v Budějovicích, že odehráli výbornou přípravu, ale pak v maličkosti, jak proti Hradci, kdy se jim pískla penalta, v Teplicích, kde taky prostě se gólově neprosadili, že by Teplice mohly Spartu obrat. I ty, v jakým laufu Sparta je ty vyhrála v Jablonci. Nevím, jak dopadne zápas v Kodani, a přece Teplice jsou doma jiným týmem než venku. Nemyslím si, že by to mělo dopadnout jinak než pro Spartu. Momentálně prostě Sparta, mně se zdá, že se vytvořila dobrá šatna, že tam jako mně to přijde, že i jako je tam taková parta. Není to vždycky o těch kamoších, samozřejmě nejvíc to musí by to táhlo na tom hřišti, ale přijde mi, že to tak jako i ten trenér a je to takový jako bojovnější, jako i, teď nemyslím jako na hřišti úplně, ale jako, že tím žijou jakoby dobře, i marketingově sledují Spartu v rámci, ať už jsou to oslavy po gólu a takový prostě věci, které si všímám a že to smeluje celkem, myslím si, že vlastně i ta pozice těch nejrůznějších lidí je jako stabilizovaná, že nikdo se nikoho nechce zbavit a je to takový, jako mně to přijde jako, že to je teďka jakoby lepší pro ty spartianský fanoušky a já si myslím, že oni dneska jsou hlavně v hlavách perfektně nastavení. To asi ukázalo i to, že zvládli ten Jablonec, jak ho zvládli, takže trenér Pliska, když trefí sestavu a pomůžou si třeba zase standardkou, tak já prostě věřím, že momentálně Sparta prostě pojede do konce ligy a rozhodovat se bude právě v těch zápasech s Plzní a ze Sláví. Teplice si myslím, že pokud chcou Sparta titul, tak to pro ně není vůbec žádná překážka. Tam ještě je velký hřiště, většinou teďka ještě bude dobrý hřiště, to znamená, že to nebude nějaký bahnatý a to těmhle týmům Baranpok bude víc vyhovovat. Ano, podařilo se jim nachytat Plzeň v prvním zápase, to jednoznačně, a vždycky je to taky o tom, co ten soupeř nedá, a je to ten první zápas, to znamená, že tam se to podařilo. Ale zase na druhou stranu nemyslím si, že by měli mít Teplice až takovou jako mega starost, jak měli v minulém kole, nebo v minulé sezóně. Myslím si, že teďka tam zahučují víc jako třeba Budějovice, který mně přijdou teda, že jsou úplně teďka jako i z těch rozhovorů takový, jako smutný a taky vyčichlý, nebo nechce to nějaký pro ně impuls, ale Teplice Sparta si myslím, že to je jasný favorit a to si myslím, že i potvrdí. Trenére, jak dělá moc ještě k tomu zápasu třeba v Jablonci, že hrajete v Jablonci v létě na začátku sezóny, třeba i v Liberci, i v Teplici, kde ty terény pak nejsou úplně příznivý, že třeba kdyby Sparta tam přijela v zimě, nebo na podzim. Já jsem tam byl, když tam měla problémy, tam remizovala a sám jsem měl možnost tam s Mustem hrát. A nebylo to tam nikdy jednoduchý, bylo málo, když se tam vyhrálo. Těžký zápasy na těžkém terénu, nebo většinou i pršelo, takže to stejný i Liberec. Takže tam vlastně Brno taky, a ten soupeř bojoval, že jo, a vlastně ta fotbalovost jen tam jakoby trošku upozaďuje a vyhrává nebo větší šance pro ty bojovnější týmy. Takže tam jsme měli velké problémy a vidím to jako velký plus, že hráli. Ale takhle na dobrým hřišti za krásného počasí a tak. A teďka musím ještě říct, že spoustu fanoušků zase najednou jsem viděl, že za celou brankou to dřív nebylo, jenom ten rok. Říkám, že to i marketingově a je to posunutý. Jako, jako. Že se, v tomhletom směru je Sparta se posunula hodně daleko. V pozitivním směru, samozřejmě
nebudu mluvit o těch negativních věcích, které potom ty diváci dělají v tom městě, by se měli vyvarovat. Stykujeme s policií a tak dále, měli problémy v Kodani, takže vždycky se tam najdou. Kolik bylo zadržených vlastně v Kodani? Říkám, tak tady toho ještě, já si myslím, že jsou jakoby na správní cestě. No. To je perfektní a je to důležitý hrát v Jablonci pro mě na dobrým říčem v létě. Já jako hráč a i když za tebe podle mě Jablonec nehrál ligu, ne? Jako... Co? No Jablonec nehrál podle mě za jako, tebe, jako když hrál? Ty hrál. Ne. Že já si Jablonec pamatuju a to říká Pepa správně, tam prostě furt prší. No proto se ptám, jako třeba prší. Ty, jako, já nevím, jestli jsi hrál, nebo jsi seděl. Na 1. máje, že pamatuju, jako no. Jsme hráli tam zápas, tam sněžilo. No, počkej, jako to je fakt, to se... Paradoxy tam, jako já jsem tam hrál, jsem xkrát tam, jo, ale vždycky tam bylo takový to nevlídnější počasí. A oni byli na to zvyklí, to je Liberec. Jo, velký koliky, odkopávači, jo, jako... Bojovníci. To, že Sparta lapla tenhle víkend... Prostě to, že tam je nový plat, tak to je prostě strašné. A to se jako na to těšíš. Fotbalista se na takovýhle hřiště prostě těší. Tyvo. To je prostě, to se směješ při každém zpracování, jak ti to ducne a jedeš prostě, to je nádhera. To se fakt těšíš, to je už přijedeš z toho autobusu, přijdeš na to hřiště, když si to prohlídnout a říkáš si, ty vole, jo, to je bomba. No a pak, když tam prší, vole, týden a ty si máš, a už jenom řešíš, že si tam máš na takový kolík, vole, nebo takový kolík, vole, jo, prostě, vole, ne, to je fakt hrozný. A to vždycky Jablonec, Liberec, jako já jsem to snad ani jinak nezažil, jo. Jestli jsme měli vždycky smůlu, že jsme vždycky jako třeba ty týmy, za který jsem ligu hrál, přijížděli na podzim, ale já si nepamatuju, že bych opravdu měl Jablonec, Liberec, třeba nějaký vedro, jo, nebo nedej bože tvrdý hřiště, to snad ani neexistuje. Takhle to myslíme. Jako. Ne, tak proto se tam může být to i rozhodující faktor boj o titul. No, to je jasný. Tady ty tři mužstva můžeme, Teplice, Liberec, Jablonec. Já myslím, že ne, to by ještě jsme brzy jako na takový, vynášel, ale říkám, opakuju se stále, když jsem tady, takže ta liga je vyrovnaná a bude vyrovnaná až do konce. Jo. Je na špici, bude se vytvoří čtyřka, pětka, která bude od sebe tak 3-4 body a pak se budou rozhodovat mezi nima, mezi týma zápasy, ty zápasy mezi nima, jak se vyautujou a ten spodek bude taky. Že tam, dneska, když se podíváme na tabulku, to má 0 bodů nebo 1 bod a jsou 4 body, že jo, Liberec nebo kolik je tam prostředku. No, chtěčí jako, dvakrát vyhrát a se zase jinde. Ale to bylo loňskou sezonu to samý. No dvakrát vyhrála, hrála pohár, že jo, to by vyhrálo Slovácko, tak tam bude Slovácko. Nebo takhle, jako jo, to tam jo. To bude. Mladá Boleslav Slávě, Slávě přijala do Boleslavy. Dost ubývaný zápas po pohárovém utkání Slávě doma přijala Dněpr 3-0, vyhráli i s vykartovaným Ogbuem, který se nechal vykartovat. V základní sestavě nastoupil Chytil a Valem. Jak se vám, pánové, líbil Mojmír Chytil v základní sestavě proti Mladý Boleslavi? No, chám tě klidně. Jo, tak mě se ten hráč líbí. Jako on je pracovitý, nepříjemný hráč, potřebuje čas a on jakoby má velký potenciál samozřejmě. Záleží na něm a tak, jak budou využívat a tak dále. Takže jak to bude zvládat v konkurenčním prostředí, ale já myslím, že Slávě s tím umí jakoby manipulovat. Oni to dělají dobře. No. Oni to umí manipulovat, takže umí dobře nachystat ty hráče na ten zápas, takže ten bude nepříjemný pro každýho. Mě překvapilo, kolik vlastně... Já jsem jako dokonce tvrdil, že škoda, že ho Slávia neměla pro Slávy. Samozřejmě jsem jako Spartěni rádi, protože byl v Olomouci a nebyl ve Slávii. Že by ho měli už před tím půl rokem, jak to podepsal a spekulovalo se o to, jestli ho teda ta Olomouc pustí, že ho nechtěli až po sezóně. Že kdyby ho měli, tak měli kalibr, silný kalibr vepředu na zisk titulu. Slávy čeká vlastně ještě odvetva v Košicích, kde by hra proti Dněpru, myslím, hraje se v Košicích, že na Slovensku. To už pro Slávy by měla být taková už formalita, zvládnout to utkání náskok 3-0, ještě vlastně Dněpr nebude hrát na domácím stadionu. Bude to neutrální stadion, ale mě překvapilo, nevím, jestli si to všimli, kolik měla Mladá Boleslav v základní sestavě cizinců. Tak je to trend, nejenom oni, jako v Čechách se pohybí do cizinců různých, takže jako různých kvalit a různých národností. A mě Boleslav ani nepřekvapuje. Překvapuje mě počet, samozřejmě ten vyšší počet a hodně široký kádr. Mně připadá, jak kdyby hráli pohár. Tohle to dělá pohárový mužstvo. Ještě budou teprve hrát v té lize o nejlepší umístění, ale možná je to dáno tím, že chtějí konečně po
x letech znova se dostat na příčky, jo, co zaručil pohár. No, takže nenechávají nic náhodě, aby tam ty dostatek ty hráčů měli, aby tam měli dostatečnou kvalitu. Zatím to tak je. Docela vyrovnaný zápas ze Slávy. Takhle obrazně jinak, jako statisticky Slávie měla jakoby větší držení, ale jsou tam zajímaví hráči, a nejenom cizinci, ale i z naší ligy, český hráči. Zajímavě Marek Suchý v obraně to drží. Tak tam je zkušenost spolu s Ondrou Karafiátem a tak dále. Tak jako je důležité, aby mi drželo zdraví. Nevím, koho tam mají dalšího. Aby tam dokázali třeba na tohle to reagovat. Dopředu mají strašně moc variant. No a teď, aby vydrželo zdraví tým klukům vzadu. Švanci, ty jsi zažil někdy kádr, kde jsi měl tolik cizinců? Ne, neměl, tak já jsem hrál většinou samozřejmě v týmech, kteří buď to hráli prostředek nebo spíš o tu záchranu a tam se touhle cestou úplně nešlo. Když už jsme cizince měli, tak musím říct, že to nebylo prostě úplně, oni nejsou přizpůsobili víc do šaten, to znamená do té party, nechtěli platit tady ty zápisný a je to taková věc, která pak jako rozklížuje trošku ten názor na nich v šatně. Ale myslím si, že dneska, je to samozřejmě už 20 let, co já jsem někde brouzdal, nebo 10 let, tak je to dneska jiný, dneska je to normální věc. Buď to je teda tím, že ti naši hráči padají do nějakého průměru a není tam spokojenost a už jsou, bohužel už jsou drazí, to znamená pro ten klub, jo, než prostě, když se někomu nedaří ve Slávii, ve Spartě, v Plzni a teď ho máš vzít, teď plátnu do Budějovic, do Brna něco, tak ty vole, jako nemůžeš jít tady ze splatu 300-400 tisíc a chtít to tady po těchto klubech. Tak řešil tu variantu, která dneska v rámci prostřední svých těch agentur manažerských dělají to tak, že prostě ti kluci buď to na zkoušku, anebo prostě jdou v uvozovkách z nižších soutěží, anebo prostě berou se tyhle cizinci. Myslím si, že vlajková loď tady těch cizinců je Výškov momentálně, kde jich snad 12 a já jsem mluvil se sportovním ředitelem a na ně je celkem jako velký zájem o ně, jakože hrajou fakt dobře, ale samozřejmě pak je to skočit do té ligy. Ale nicméně je to trend, který je dneska normální, taky si na něho zvykám, nefandím mu na rovinu, nemám to rád, přiznám to úplně jasně, to není, jako, že bych měl proti někomu něco, ale prostě vždycky si říkám, že to je trošku degradace těch našich trenérů mládežnických a těch akademií a nevím co všeho. Je problém s tímhle, to nám dlouhodobě hlediska může vystavit jako velký problém. No. Že nám nebudou hrát naši hráči a budu hrát to cizinci. S ohledem na reprezentaci. No, tak jako byla určitá období, Slávie měla cizince a kdo, tak trenér reprezentace vůbec na Slávii nemusel chodit. Zbytečná cesta. No, už to trošku ne, no to ale tak, zlepšili. Ale to na už to doplatili Rusové, na to doplatil spoustu jiných, na to doplácejí Němci. Jako některé státy už na to doplatili a přišli na to včas, takže já si myslím, že my nejsme zase tak, říkám, bohatí na to, aby jsme chceme, aby nám peníze šly do mládeže, aby jsme podporovali náš mládežnický fotbal a potom nám druhou cestou tady proudí v podstatě problém v vozovkách takhle, že ty naši kluci nedostanou šanci a jsou tady zřejmě čistě tady z toho hlediska. Myslím, že by se mělo do toho víc zapojit i fotbalový svaz a trošku jako přemýšlet. První takovým průkopníkem byly Teplice přece. Ty byly jako jedni z prvních, který měli 5-6 cizinců. Že? Začalo se s tím. Tak se v podstatě bylo spousta novinových článků, jak je to dobře, jak je to prospěch a jak se to oživí, ano, oživí, ale nesmí se to přehnat. Aspoň, že tam máme tu zbrojovku, no, tak aspoň něco z dobrýho z toho Brna jde. To je Praha. Máme jako no, skvělou mládež mimochodem, takže aspoň tu mládež máte dobrou. Jsme hráli 19 proti Plzni a dali jsme jim dar. Byl jsem na tom zápase a musím říct, že na obě strany to byl krásný zápas, takže ale je to takový ten výsledek, který si řekneš, jo, je to tak jako pro všechny ty mládežnický trenéry něco, co. No, ale je tam co potenciál, že jo, ale teď je důležité, jak to člověk využije. Jo, hele, v tom klubu, že jo, i zbrojovka i Plzeň, na každé straně 3-4 zajímaví kluci, ale teď ten přechod samozřejmě, tak to no, se vejme o dorostu. Jenom Plzni, říkám, no. Plzni, kolik jich je? No. Si vejme z dlouhodobě vlečka, kdo tam byl, odchovanců. No, jasně. No. Darida, další, pár možná. A mají tam mládež taky leta dobro. Brno, xkrát, že jo, ale ty prodají vždycky. Chceme prodat, ty kluci. No. Tam se musí prodávat. Tak nemusí, já nevím, jestli musí. Tak abys to udechal v rámci. Tak já nevím, tak když máš majitele, který jako říká, že je solventní, má všechno a pak musíš, nevím. No je to začarovaný kruh.
No vždycky. Vždycky to čera. Proto vzniká tenhle podcast, aby my jsme to tady vyřešili. Ano, my to musíme, my jsme ty správní, kteří to mají vyřešit. Jo, a lidi, kteří nám píšou do komentáře, jak já jsem hloupej a... To je normální věc. To je to nejnormální tady. Jak, takže my jsme o to, aby jsme to vyřešili. Jistě. A proto říkám, že bychom si měli založit politickou stranu a založit nějakou novou nejhorší, prostě co by bylo se mohlo stát, kdybychom toho nechali. Hmm. Tím pádem ty hejtaře vlastně uspokojíš a vlastně jo. Oni půjdou do jiného podcastu, to buď jako v klidu. To není nic chovanectví a švancára, to je prostě úplně jedno. To buď v klidu. Takže to jako... Věřně, že ne, to tak je, jsem... protože pracuji vlastně ještě jako v televizi a pochválíš Spartu, tak ti píšou slávisti. Naložíš, pochválíš Slávy, píšou ti Spartani. Ale to tak má být, já pracuji v médiích a musím s tím počítat. Jo, takže tak to je. Proto máme jako možná nějaký vliv tady mediální, takže proto bychom měli založit nějakou prostě tady novou politickou stranu. Ale ty furt tu politiku, no to se vysvětlí. No, tak budeš mít pak moc a budeš ten moc stadionu, ale jdu já, hele, rozkudeš to. Já ti to říkal teďka. Nebudeš mít nic. Vyhraješ a stejně nevyhraješ. Přijde no, to by to chtělo převrat nějaký tady, převrat udělat. Přijde zase nějaká strana scout, jo, a ty vole, ty se spojujou s těma, s bratřičkou to a řeknou čau. No, když budu prezidentem, tak tě... Ne, ty nebuď prezidentem. Tě jmenuji primátorem Brna, bude to, no. Taky nechci. Nechci být, no tak to budeš nic. Furt mě tu politiku necpí. No to si řekne zapadlo. Stačilo, kdyby se investovalo v naší republice prostě daleko, ale jako rapidně velký peníze do sportu. Ať už mládežnických, stadionů, hal, prostě to je... Ale to by bylo zase na strašně dlouhý pořad. Já myslím, že se investuje do těch věcí dost, ale ne vždycky dochází tam. No tak dobrý, tak, se věci, tak tom tím pádem se investuje do těch lidí. Protože teda, jako sponzorovat a dávat, aby dával stát profesionálnímu fotbalu je špatně. To ne, já jsem spíš myslel jako ty sportoviště, víš. No. Takže jako to jsme jeden z mála států, který to takhle máme, ale bohužel, jako když jsou dotace, tak dotace nikdy nebudou. Férové a nikdy se žádný nikdo ještě nevymyslel systém, protože já ji dostanu a ty nedostaneš, tak se budeš bránit, proč jsem ji nedostal a proč jsem ji dostal. No já bych se bránil. Že to je složitý. Ale obecně si myslím, že by to mělo být jakoby cílenější. No. Pojďme ještě zabrousit do Českých Budějovic, který se vlastně včera uzavíralo čtvrté kolo naší fotbalové ligy. Kam přijela Plzeň, která zvládla doma utkání konferenční ligy proti malckému týmu a teď to, ten název já nechci nějak urazit, nebo abych to nevyblál, špatně nevyslovil. Neví, jak se jmenovalo ten tým. Teď já se napíšu, že jsem strašně blbě připravený. Malcký tým. Porazili, přijeli do Budějovic. No. Budějovice nemají tu sezonu úplně dobře v lize. Prosím? Rize, ne? Jak se to jmenuje? Rize. Riga je to, prosím, to je Lotyšsko. Seděl jsi na severu. Znám se, že se taky nespomínám. Mě to na druhou stranu strašně bavilo ten fotbal, protože Plzeň jako byla famózní. Ale... Griza. Griza. No, říkám, že se tak nějak jmenoval Rize. G jsem zapomněl. Ti říkám, že se úplně blbec nejsou. Jako, hele, je to tak jako napůl, ale... Čas vypadneš písmenko. Součástka. Krásný gol Ibrahima Traorého, který vlastně přeluboval brankáře, vlastně brankář domácí okopával a jemu to přistálo na noze a bez nějakého rozeběhu to kopnul na první dobrou. Zkoušel jsi mimo trénink, jestli jsi to zkoušel v zápase? Já to nikdy neměl, neměl jsem nikdy nohy, já jsem takový jako zdechlání, ani jsem neměl takovou kopací techniku, jo? To ono to jako fakt musíš to... se s tím jako poprat, ale nicméně dobře to trefil, ale pořád tam někde ve mně je, že to je prostě strašná chyba golmana. Ne, že to takhle vykopne. Blbě, to se stát může, ale ty vole, podle mě se to tak zdálo jako ta reakce, že byl jako langsam, že to bylo takový pomalinký. Vůbec nepřepokládal, že to... No, že to zkusí a ještě, že to takhle trefí, protože si myslím, že to čas jako na to měla by to ještě čapl, no. Trochu by si tady nebo trenére, kdyby to bylo třeba v jiný časovým úseku, byl by to na konci zápasu za stavu 0-0, teď by to nedej bože nedal. No, trochu byste si vy tohle ve své kariéře kopnout. Jo, zkoušeli, pak jsem viděl pár hráčů, kteří to takhle dali, Pavel Horváth, Olomouci to dál. A trénuje se to, jako na tréninku se to jako normálně trénuje. Teďka je to úplně easy, bych řekl, protože jsou golmani součástí té hry a jsou strašně vysoko. Za nás byli... Jo, zalezli.
na brankový čáře a chodili pít tu a stáli tam jenom. No, no. A ještě hráli basketbal. A když jsme dal malou, když jsme dal malou domů, tak tě vole tak zdrbal, vole kopl to vole ze stadionu. Naštvaný, proč mi to sem dává? Takže to byla jiná doba a jinak se hrálo. Že? Postavení toho golmana bylo taky jiný, že dneska jsou šance jakoby velký, jako, když se tohle to stane, lepší míče jsou taky, tak jako jenom to rozhodnutí a dokonce některý trenéři jakoby na to poukazují, že ten golman je vysoko, takže by měli ty hráči, kteří získají hned míč, 40 metrů od brány, klidně to tam zkusit. Pavel Šut dal hat-trick a evidentně mu prospělo vlastně jeho roční hostování na severu Čech. Tak jemu prospělo hlavně to, že ho postavili konečně. Že ho postavili. Že byl třikrát na hostování, ne, že mu to prospělo, to je hráč dobrý. Byl v 21, bohužel nedostal šanci, ale to je to, co se tady bavíme, si jsou cizinci a teď my některým těm našim klukům, kteří mají potenciál, jsou v 21, byli na mistrovství Evropy, byli na ně skauti se dívat a nám to strašně dlouho trvá, než uděláme to rozhodnutí v těch klubech a dostanou ty hráče tu šanci, aby hráli. Protože je tady spousta. V podstatě všichni tyhle, kteří byli na mistrovství Evropy do 21 let, tak měli kapacitu a mají kapacitu. Někteří ještě budou hrát příští rok, takže mají na to, aby hráli ligu a ne, aby leštěli lavičku. A jsou tam taky tací, který bohužel leští. A nejhorší stavu je, když je 20 letý kluk, nemá minutáž a nehraje. On nevidí ani za Bčko, takže on vlastně neabsolvuje. V podstatě jenom trénuje. Jenom trénuješ. Předzápasovej, pak je zápas, přijde příprava, ty se podíváš, nehraješ, tak tam sedíš po zápase, oni jdou se sprchovat, bavit se, ty se pobavíš a ty ještě tam běháš rovinky po zápase. A další den ráno je trénink, oni se jdou vyklusat na masáž a ty máš, se makáš. A ty máš interval. Takže ty, že budu v intervalu, to je jako být, jako to člověka by to, já bych to nevydržel. A proto mě třeba na Spartě udivuje, že vlastně Michal Ševčík, který ho podepsali, no to mě úplně, tak nehraje. Krištof Daněk, který přišel vlastně před rokem z Olomouce, hráč, který hrál pravidelně, nastupoval v základní sestavě, tak najednou ho nevidíme i na lavice. Sparta je opatrná tady v tom, hraje opatrně, hraje se silným středem pole, s dvoma defenzivními hráčem, no, tak mě tam chybí takovýhle hráč. A ten máš vlastně nějaký... Aby měl i Kuchta, aby měl ten servis a tak dále, tak jako mě to tam chybí. Ale zase na druhou stranu, účel světí prostředky, hrajou takhle, i vyhovuje to, trefil se do systému, že když se vememe zpátky, tak byl kritizován, proč? Že neustále se měnil systém, měnili se hráči, jednou tak, teďka se vymění jenom postově, jo? Pravý bek za pravý beka a tak dále, jo? A jinak ale se tam hledají tyhle typy hráčů. Já žádný jako zprávy nemám ohledně Ševčíka, takže nevím. Pamatuju prostě akorát, když hrával jakoby v Brně, kdy jsem ho viděl skoro každý zápas, takže vím, že to v něm jako je obrovský talent, obrovský, jako fakt je šikovný strašně, ale taky, jak říkal Pepa, může být konkurenčním prostředí, najednou už tento místo v sestavě není, musíš o to bojovat, on není úplně ten, který by chtěl třeba úplně bojovat o to místo v základní sestavě, tak na něho musíš trošku jinak a musíš ho teda podržet. To znamená, že zkusit to tam dát na 2-3 zápasy, začít mu věřit a on ti to určitě vrátí na tom hřišti. Nicméně další věc je, může ho trošku naladit i to, že už nebereš tady, já nevím, 30 tisíc měsíčně, ale bereš prostě velký peníze, taky ti to může zkazit. Sám vím, co se mě stalo ve Slávii, takže taky mě to jako prostě zacloumalo se mnou ty prachy. Takže je tam možná víc věcí, jo, ale já doufám, že snad jsme nezabili talent, protože fakt to má jako fakt hodně ještě před sebou, má 21. Ale je hrozně šikovnej, no. Nicméně asi to tady bylo řečený, prostě Sparta teď hraje dobře a jako ten trenér by byl sám proti sobě, aby přemýšlel nad tím, že je tady nějaký příběh Ševčíka a kazil si to něčím, když prostě ten mančaf šlape a jede a tak dále. Jo. Takže... No tam není jen Ševčík, tam je ještě jeden strašně talentovaný hráč z Opavy, to taky udělali. Ten 17 letý, no. Jo, vím, koho myslíte. Já si dívám, teďka začínají ty zahraniční ligy, jak jsme se bavili, no a tam takový hráči už běhají, že? Už tam je v základní sestavě. No. Ještě téma Český Budějovice, který nemají ani bod a skóre 5-17. Tohle asi před sezónou nikdo nečekal. Budějovice vlastně odehráli ten konec, hráli klidný střed. Ne, skončili úplně pohodě. Skončili v pohodě. Byli tam, měli ten náznak, že to dopadne špatně. Já jsem si dokonce myslel, že tam půjdou na úkor nás, jako že třeba jsou na tom ještě hůř. Ano. Pak se myslím, nějakým zápasem dvouma po sobě dobře zvedli. Dotáhli to do konce, takže to se jako zaslouženě zachránili, což my jsme za Šanem nezvládli, ale teď je to špatný. Jako teď na mě působí normálně, že tam něco je vevnitř. I z těch rozhovorů,
Jo, Kuba Hora, myslím, a Zápotočný. Západ, prostě ty rozhovory mě přišly, jak kdyby tam něco bylo vevnitř, ty vole, něco nějakého zvláštního. No. A já mám Budějky prostě hozený, že takový nějaký teďka zvláštní prostředí v tom, že už když se tam Sivý nějak rozhádal, pak je tam odešel Vozábal, Horejš, tak je to takový na mě, že tyhle lidi přece jako chcou tomu fotbalu u sebe doma pomáhat hodně. A myslím si, že se jim to i dařilo a teď se to tam nějak jako celý takhle jakoby mění a ty výsledky nejsou. To znamená, i ty góly teďka, které dostávají, a to nemyslím ani ten první, tak to prostě zkusíš a dostaneš to, ale na druhou stranu asi nehoďme utkání z Plzní. To prostě byl favorit a favorit to zvládl. Máme utkání třeba v Hradci Králové, dostali ale, gólu. Ale dostáváš tolik gólů. Ale začali dobře, měli 3 šance, že jo? Oni měli, Budějovice první šance měli. Jo, a nejsou tak vyzrálí a nemají, taky si mysleli, že OK, změnili některý hráče a věřili tomu, že to bude lepší. Podojmem toho umístění, kde skončili, takže jako, že to teď OK, někam jsme to dostali a teď se už budeme posouvat tady tím. No, ale trošku zapomněli to, co dělají ty Teplice. Jakoby, jo, zodpovědní výkon v každý situaci, jak směrem dopředu, hlavně do záru, jo, pomáhat, kolektivní výkon, vytvářet ten kolektiv a pak to vznikne to, že najednou slyšíme rozhovory, slyšíme, vidíme vizuálně reakce hráčů, na to je taky potřeba se dívat, když člověk se kouká. No, to je o čem já mluvím, no. Jak hra toho těla, těch lidí, kteří hrajou, ty hráčů, a najednou je to jakoby úplně tak, pak si řekneš, ani se nedivím, že dostali 4. Ale zase na obranu Budějovic, tak mají za sebou zápas na Slovácku. No tak los měli těžší, no. Jo, los těžší, jako, podobné jako Zlín měli, zase. Taky si ale to se budeme potom vymlouvat na všechno, že to jako, jo? Já to je zase to, že hledáme někde, jo. Proč to tak je. Já se nebavím o tom, že dostali, jako, že prohráli z Budějovic, z Plzní. Já se bavím, jak prohráli. A ještě ten rozhovor po tom zápase je takový, že to na mě působí, ty vole, co se tam děje. Jo? To je to za mě zvláštní jako rozhovory, jako jak kdyby se tam něco dělo. Takže nevidím do toho úplně. Ale vždycky se dívám na ten způsob, jak prohraješ. Jo? Jestli zahodíš nějaké šance, jestli třeba to byly chyby konkrétního hráče. A já nevím, prostě 16 gólů dostat tolik, takhle na začátku ligy, to taky jako o něčem svědčí. Takže hele, nemyslím si, že nevidím tam to světlo, protože teď si myslím, že mají doma Bohemku. Bohemku mají doma. Mají doma Bohemku. No. A ta teďka prohrála doma. Tyvo, takže jako taky, a teď ještě Bohemka dvakrát vyhrála venku, takže no, nezávidím to situaci. No. No bude to zajímavý pak hlavně na tiketech, jak to bude vypadat, že? Tebe bude za chvíli čekat sestavení tvýho víkendového tiketu, tak co bys si teď dal, kdybys měl to vsadit? Hele, teď bych dal to, co teďka tady řekl Pepa, že si myslím, že by ta Karviná klidně mohla doma vyhrát. Ale jako ty se bavíš o Budějovicích? Teď se bavíme o Budějovicích. Jo, já jsem se, že chceš poměrně nějaký přímo to typ. Si nech nakonec pak. Já tady dobře. Přímo výsledek. Budějovice, Bohemka je za mě... Bohemka vyhraje. Já jim prostě nevěřím Budějovici. Mě to nějaký... A ty vole, nemávneš proutkem a najednou to. Takže vole, já nevím, teď si ty trenéři, začali jsme dobře, necháme tu sestavu. Byly tam dvě šance, tak tomu dáme šanci, jestli to zrovna to, teď to změníš. Jsou ty borci z té lavky, ty ten kádr není na, jako tak, takový topový. Budějovice, Teplice, třeba to nemáš jako takhle nafouklý. Jo. V tomhle určitě třeba ta Boleslav, teď se nebavím o té první trojce, jo, tak to mají určitě výhodu. A nemám než proutkem a najednou to nebude. Teď co golmana? Budeš řešit golmana? Zase. Zadrbal to, nebo co? Jako, jak to uděláme? Ale vytáhneme Žolíka, vyměnil golmana, tento jako pojďme si říct, nepodržel. Jo? Neříkám, že všechno zavinil, ale ten první gol si myslím, že se podepsal. A ten byl možná klíčovej, protože vlastně ten první gol zase prostě plno těch kluků hlava dolů. Nedělá to dobrotu, takže Budějovice mají plno starostí, ať už základní sestava, konkrétní posty a do toho ti přijede Bohemka, která vlastně vyhrává venku a prohrala teď zase doma, takže budou chtít vyhrát. Budeš trénovat opatrně, budeš dělat team buildingy a budeš s těma hráčema jakoby, jo, najednou si jakoby s nima kámoš velký. A pak to a budeš čekat, jestli to tam cinkne nebo ne. No. Pojďme na druhou českou fotbalovou ligu a nemůžeme zapomenout, protože máme zástupce druhý nejvyšší fotbalový ligy, a tím je Petr Švancara. Petře, tak ty jsi odjel zase do Turecka na dovolenou, Brno dvakrát prohrálo. Nebylo to asi úplně příjemný, protože jste se pohybovali. Jsi kvůli tomu odjel? No, ono si vždycky opustí tu republiku, opustí Brno, tak se dělo samý průsery v Brně.
aspoň, že nebyly volby, ale teď jste vyhráli po dvou zápasech, jste vyhráli Molka, pro vás velmi důležité utkání, hráli jste, ani nemůžu vyslovit tu vesnici, kde jste hráli, ale povedlo se vám to pro vás asi možná i zápas sezóny, to jste zvládli. Teď jste doma porazili Chrudim 4-1, Kuba Řezníček dal hetrik, takže se asi pro ně to štístko. Hele, Kuba Řezníček musí dávat v uvozovkách jako góly furt, protože pro něj je to paradoxně složitější hrát, nebo aspoň je to můj názor, hrát tu druhou ligu v tom, že zůstal tam jako osobnost, zůstal tam nějak finančně zainteresovaný na to, a když prostě nás nepotáhne do první ligy, tak to řeknu v uvozovkách na rovinu, tak zabíráš tomu místo těm klukům, kteří, když to řeknu blbě, tak za ten plat můžeš platit třeba 3-4 kluky v té druhé lize, plus ty naše mladý odchovance a tak dále. Takže Kuba Řezníček si zatím drží skvěle tu formu, jo, myslím, že má 5 nebo 6 gólů už, ale samozřejmě to, že jako vybuchneme po dvou zápasech po sobě a vlastně ztrácíme už teďka nějaký body na to, tak to budeme honit, protože to bude vyrovnaný strašně, druhá liga je strašně vyrovnaná, kdyby jsme měli trošku smůly, tak jsme i s tou Chrudimi mohli prohrávat, nakonec se to zvládlo velmi dobře, ale zatím si to nesedlo za mě. Jeho obrana není úplně jakoby v pohodě, jsou tam velký výkyvy, takže zatím se to prostě nesedlo tak, jak bychom měli představovat si, že jako fanoušci, že to bude fungovat. A druhou ligu vyhrát je strašně složitý. Jo. Takže ty týmy kdekoliv, ať je to Vlašim, Táborsko, Jihlava teďka už jsou nahoře taky, že jo, takže začali dobře. Furt si myslím, že jsme ti favoriti, že bychom to měli do zimy zvládnout tak, aby jsme se dostali zpátky na čelo, ale někteří hráči mě znova nepřesvědčili o tom, že ta investice do nich je ta správná. Je ta správná, přesně tak. Takže, a teď mluvím jako fanoušek. To znamená, že když se díváš na ten fotbal a v 60. minutě si řekneš, ty on hraje tady ten, ale on už prošel ligou, on už prošel i nějakýma většíma ligovýma týmama a je to takhle, tak si myslím, že tam nemá co dělat a radši bych hrál, ať hrajou naši odchovanci. Takže otázka je potom ta koncepce, jak si to ten tým nebo klub vlastně nastaví. To znamená, že buď to teda nepostoupíme, ale pojďme teda zabudovávat ty naše hráče a dělat nějakou koncepci s těma mladšíma. Ono to taky bez starých úplně nejde. Ale není to zatím úplně ono, ale to, že jsme zvládli Chrudim je do toho vstoupila velmi špatně, jestli se nepletu, je jako jasně poslední a má snad 10 gólů, dostali ve 4 zápasech, takže tady ten zápas pro mě byl trošku jako povinností, ale teď se to ukáže, hrajeme na Spartě Bčku, mladí kuci, šikovní mladí kuci, šefa proti nám a jedeme do Prostějova, který je nevyspytatelný, umí hrát doma taky, oni teda hrajou v Holici. Ale tyhle dva zápasy, když bychom to zvládli za 6 bodů, tak jsem přesvědčený, že z nás to může někam nakopnout, chytnou se lidi, protože lidi u nás jsou jako taky... No tak samozřejmě je to náročný fanoušek, že jo? Takže z toho důvodu tyhle dva zápasy čekám, že budou klíčový do toho podzimu. Máte tam také jako tu rivalitu, když se řekne Sparta B, tak jestli ti to tak smrdí v uších... Tak samozřejmě, vždycky. Nose... Nevím, jestli mě to smrdí, ale tak prostě... Pořád je to Sparta B, ty můžeš v tomhle zápase získat jenom ostudu, nic jiného, protože je to furt Sparta B a když pak někam jdeš... Bčkem. A to by bylo když krásný, když pak někam jdeš a řekneš, že jste prohráli s Bčkem, ty vole, tak víš, jako není to úplně jednoduchý a věř mě, že ten panda na rovinu zbrojovácký to kouše 10x hůř, než když prohraješ, vole, ve Vlašimi. To jako si ber, že to je furt jako ostuda prostě. Ale opravdu ti to nepřeju tenhle výkon. A to není jako, to říkám ve vší pokoře k těm klukům, kteří ve Spartě jsou, jo. Ale určitě může být výhoda to, že trenér nemůže poslat, nevím, plásnu 4 kluky, jak teďka byli, jakoby z Ačka do Bčka, jako za to Bčko. Takže předpokládám, že to bude hodně mladionký. A ta naše zkušenost, ta osa, která jako je v Brně, tak by měla fungovat, no. Ale spolíhat prostě na to, že přijede zbrojovka na Spartu B, nebo zbrojovka, že někam přijede, ty vole, ty to nevyhráváš jménem. To, furt jsou tam ty hráči, kteří to musí prostě odmakat a svou kvalitu ukázat. Ty vole, druhá liga je v tomhle nevyspytatelná. No, jako chodím na druhou ligu, vidím skončení zápasů. A... Já se přiznám, že jsem v kariéře postoupil 3x a musím říct, že 3x, jako, že to bylo ve finále pak, jako, že jsme měli třeba 6 bodů náskok, ale... Ty vole, z těch 30 zápasů bylo 20 vyrovnaných. Vyrovnaných prostě v tom, že
rozhodovala pak někdy samozřejmě ta kvalita, jako, že jsme to zvládli, ale jako druhá liga je strašně těžká jako v tom, že a paradoxně mezi druhou a první ligou je ty vole takový skok ve všem, že ty kluci to ještě neznamená, že když to vykopeš, že to můžeš tu ligu hrát. Tohle byl krásný týdenní report Petra Švancary z druhé ligy. Petře, my ti děkujeme za tvůj zase obnos. A my jsme na konci YouTubeové části, my jsme vrhneme na Hero Hero, kde probereme nejenom týmy, české týmy v evropských pohárech, ale taky v Aténách seděli divoký věkci. A nezapomněl bych na český hráče v zahraničí, kterým se daří, jako Tomáš Čvenčara, Adam Hložek, Tomáš Souček si připsal asistenci, pokud se nemýlím, v prvním zápase Premier League. A rozebereme i tady zase přestupy do Saudské Arábie. Saudi probereme. Tak to všechno na našem Hero Hero. Mějte se zatím krásně. Ahoj. Čau. Ahoj. Na mě to celý působí ta Paříž, že tam zkoušeli nějaký projekt Messi, Neymar, Mbappé. Mohlo to být nejlepší klub na světě. Nepovedlo se to, protože tu Ligu mistrů prostě nezvládli. To, že vyhrávají tituly ve francouzské lize, asi se pojďme říct, že to někoho už ani dneska extra nezajímá. Já se teda přiznám, já se nedívám vůbec na francouzskou ligu. Je úplně jedno, jestli je to žlutý, modrý, bílej, černý, úplně u mě to uprdele. Já jenom tvrdím, že tyhle lidi prostě musíme z té společnosti dostat prostě pryč. A ti, co budou dělat bordel, tak ho budou dělat vody jak živá, ale musíme je umět potrestat. Já se přiznám, že vím, kolik mám na uši. A není to prdel. Je to u budání fanouška Athén a několik zraněných od fanoušku Dynama Záhřeb. Není, pánové, už tady to trošičku hodně přes čáru?